Regulace monopolu. Tedy my již víme skutečnost, že v podmínkách monopolu nejsou plně využívány zdroje, které má společnost k dispozici. A ty, které jsou využívány málo efektivně. Monopol tak produkuje menší, než je společensky optimální množství. Společensky optimální množství je dáno průsečíkem poptávkové křivky a křivky mezních nákladů. Navíc monopol ještě produkuje za vyšší cenu. Proto se většinou stát snaží činnost monopolu usměrnit, třeba snížit jeho monopolní sílu. Mezi nástroje, kterými může stát v úvozovkách tlačit na monopol, patří třeba antitrustové zákony, dále daňová politika, nějaká speciální daň, případné převedení monopolu do státního vlastnictví, to je taky možné. A pro nás asi nejdůležitější bude cenová regulace. Nejdůležitější, protože my budeme řešit pouze tento nástroj. Jelikož je cenová regulace používána jako nejčastější nástroj, podíváme se na ní blíže. Máme tržní poptávku, nakreslíme si mezní a průměrné náklady monopolu. Nebude-li monopol regulován, stanoví na základě množství QM cenu PM. Tak, to si zakreslíme. QM, podle poptávky zjistíme cenu PM. Není to úplně přesný, to množství QM se přímo nerovná průniku MC.